dovedli byste si představit žít ve světě, kterému vládne umělá inteligence a roboti jsou běžnou součástí života? Tahle budoucnost možná není až tak vzdálená, ale pro dnešek zůstaneme pouze u make-upu. Jako první budu používat umělou pleš, tahle je úplně obyčejná z nějakého party obchodu, takže jsem zvědavá, jak bude vypadat a jak se s ní bude pracovat. Nejprve si posepínám vlasy a pokud se vám zdá, že mám ještě modrou hlavu z předchozích dílek, tak je to pravda. Plešku jsem si nejdřív nasadila a zastřihla, ale vzhledem k tomu, že jsem střihla trochu moc, tak jsem si ji potom musela zbytkem nastavit. Pro dnešní účely mi to ale vůbec nevadí, protože nic z toho potom nebude vidět. No a mastixem jsem potom pleš přilepila k hlavě. Zakrývání obočí jsem vám ukazovala už v jednom ze svých předchozích videí, takže vám tady na něj zkusím dát odkaz. Jako make-up jsem použila Double Wear od Estée Lauder, protože je velmi krycí, takže se mi na dnešní make-up skvěle hodil. A transparentním pudrem od Miss Sporty jsem hlavně pleškovou část pořádně zapudrovala. Born This Way korektorem jsem udělala klasické prosvětlení obličeje a opět jsem všechno pořádně zapudrovala. A teď konečně přichází na řadu ta nejzajímavější část. Bílou Jumbo Pencil od NYXu si dělám náčrtek robota na obličej. Já osobně jsem se inspirovala na Pinterestu, ale variant je určitě spoustu. Ale ještě předtím, než se naplno pustím do robota, tak si nalíčím oči. Používám na to paletku od NYXu Matchy Matchy, která je v krásných teplých odstínech. Rozhodla jsem se pro svůj oblíbený cut crease, který jsem potom ozvláštnila třpytkami v zelené barvě z paletky Moon Dust od Urban Decay. No a teď můžu začít stínovat spoje. Já použila paletku od NYX Diamonds and Eyes, ale můžete použít jakýkoliv hnědý stín. No a černou vodovkou Chameleon Paint potom všechny spoje obtáhnu. Tohle je velká piplačka a doporučuji na to vzít si opravdu drobný štěteček. Dále pak pokračuju střídáním bílé, černé a odstínu šedivé, kterými vlastně stínuju načrtnuté části, tak aby robot vypadal co nejrealističtěji. Je to úplně na vás, podle toho, jakou máte fantazii nebo jakou předlohu jste si třeba zvolili. Jak už jsem říkala, tak já jsem měla vybranou robotku z Pinterestu, ale samozřejmě jsem si make-up přizpůsobila podle svých možností a podle toho, jak jsem chtěla. Co se týče zbytku těla, tak tam jsem si nejprve barevně načetla jednotlivé části a potom teprve jsem pracovala detailněji a vyplňovala jsem prázdná místa a dodělávala v podstatě všechny detaily. Dělala pomocí bílé Jumbo Pencil od NYX nebo tmavého stínu. Červený pigment od Berry M jsem potom použila na dodělání detailů na robotním těle. Teď už zbývá nalepit řasy, ty jsem použila od Ibra Makeup. Artěnkou Revolution by Petra jsem dodělala vršek rtu. Úplně posledním krokem je nasazení druhé čočky, protože potom s nima už špatně vidím, takže to dělám vždycky nakonec po dodělání celého make-upu. Tak a zhruba po 6 hodinách máme hotovo. Nezapomeňte určitě odebírat tenhle kanál, ať vám neunikne žádné nové video a budu i moc ráda za každý like a komentář pod tímto videem. Budu se na vás těšit zase příště, takže se mějte krásně a ahoj!